musíš teda. Já bych jel tam odsak, ale zase ty kraje vítr dřev, takže ono to je těžký. Jo, musíš právě posoudit, no. ty co jedou ze závěsí, jsou na právo. A se jim dá rukují na hodinu. Tady budeš mít. Takhle, Miloši, připrav se. Tady budeš mít, takový plný vítr, ale to se máš dostat, takže... Ty už na chceš volné, veď, kočičko, pojď. Nech je ještě, prosím tě, projet startem. Kanečkoval před tím ostrovem. Víš co, když půjdeš s balíkem, stejným jako by kombu, na stejných plachtách, nevymyslíš nic, jedeš jako motrop sníva. Když uděláš nic jiného, to proseš, nebo v tomhle případě se zdá to ta dobrá volba, jestli nastoupají. To tam pojede víc na bočák, víc potom. Tam jdem za ten břeh a tam. Takhle jo. Ano. Takže mezi tím ostrovem a tady. Kachnu, jo, ty myslíš, že budeme platit přece jenom.